Karlovy Vary jsou krásné město na západě Česka. Dostanete se tam z Prahy autobusem nebo vlakem asi za 2¼ hodiny. Karlovy Vary mají zajímavou historii už od 14. století. Je to město lázeňské. Do lázní sem hosté jezdí už několik století. Díky lázním je taky na seznamu světového dědictví UNESCO. Karlovy Vary leží v údolí a když vyjdete na kopce okolo, máte krásný výhled na město. Podívejte se. Jezdím do Karlových Varů už hodně let a dobře je znám. A proto bych vás chtěla vzít na krátkou procházku městem a ukázat vám zajímavá místa. Pojďte se mnou. A začneme na lázeňských kolonádách, které mají moc zajímavou architekturu. Pod Karlovými Vary existuje asi 80 minerálních pramenů. Mají různou teplotu a různě slanou chuť. To dělají minerály ve vodě, které jsou léčivé a pomáhají našemu zdraví. Lidé jezdí do lázní kvůli balneologii, to znamená využít koupele nebo masáže nebo zábaly, ve kterých ty léčivé minerály jsou. Během procházky po kolonádách můžete minerální vody ochutnat. 15 pramenů je tady nahoře na povrchu. Nejslavnější karlovarský pramen se jmenuje Vřídlo a jeho teplota je 72 stupňů. Jestli vás zajímá, jak minerální voda vypadá pod zemí, můžete jít na prohlídku dolů pod Vřídlo. Kameny pod vodou mají díky minerálům zajímavé barvy. A na všem, čeho se minerální voda dotkne, stěny, potrubí, předměty, se tvoří zajímavé sintry. Jako suvenýr si můžete koupit třeba karlovarskou kamennou růži. Existuje taky legenda, jak Karlovy Vary vznikly. Český král a římský císař Karel IV. Byl informován, že v lesích v západních Čechách jsou v zemi prameny horké vody, které mají zvláštní chuť. Jel se tam podívat, vzal sebou doktory a ti řekli, že voda je léčivá. Karel IV. Ji prý vyzkoušel a konstatoval, že jeho zdraví se zlepšilo. Proto na místě založil lázně. Je to jenom legenda, ale fakt je, že Karel IV. Dal v roce 1370 městu Karlovy Vary královská privilegia. Pojďme zpátky na povrch, vybereme si jeden pramen a raději vodu ochutnáme. Ideálně z malých pohárků, speciálně vyrobených pro pití minerální vody. V Karlových Varech si je koupíte úplně všude. Pili z nich i slavní lidé, hosté a pacienti, například Johann Wolfgang Goethe, který do Varů jezdil pravidelně. Karlovy Vary mají sice 16 léčivých minerálních pramenů, ale říká se, že 13. léčivým pramenem je Becherovka. To je alkoholický likér z bylin, který se tady vyrábí už od roku 1807. Jeho kompozici vymyslel Jan Becher, proto se jmenuje Becherovka. Jestli chcete vědět jak, můžete navštívit muzeum Jana Bechera. Kromě zajímavých informací taky ochutnáte 3 druhy Becherovky. Ale neřeknou vám jednu informaci. Které konkrétní byliny do Becherovky dávají? To je tajemství. Kdybyste chtěli v Karlových Varech strávit několik dnů nebo týdnů, potřebujete někde bydlet. Můžete vybírat z mnoha lázeňských domů a hotelů. Jestli máte rádi luxus, vyberte si Grand Hotel Pup z 18. století. Chtěli byste něco modernějšího?
co třeba hotel Thermal z 20. století, postavený ve stylu brutalismu. Ten má taky skvělý venkovní bazén s teplou minerální vodou a je odtud nádherný výhled na město. Hotel Thermal je taky centrem Mezinárodního filmového festivalu Karlovy Vary, který se tady koná každý rok na začátku července už skoro 60 let. Celé město je dekorované plakáty filmů, přijedou slavní herci, herečky, režiséři, producenti. A kdo vyhraje v konkurenci ostatních filmů, dostane tuhle krásnou cenu. Jestli máte rádi kulturu, nemusíte čekat na filmový festival. Ve městě je galerie, divadlo, muzeum a další architektonicky zajímavé budovy a paláce, například Císařské lázně nebo Becherova vila. Dominantami města jsou taky dva kostely. Barokní kostel svaté Máří Magdalény z roku 1736. Jeho dvě věže uvidíte z celého města. A potom pravoslavný kostel svatého Petra a Pavla z roku 1898. Cestou městem možná dostanete hlad nebo chuť na něco dobrého a sladkého. V Karlových Varech musíte ochutnat lázeňské oplatky. Jsou to kulaté dobroty s různou náplní a já vám doporučuji klasickou vanilkovou nebo oříškovou. Vyrábějí se tady už od 18. století a můžete si koupit jak jednu teplou oplatku do ruky, tak krabičku několika oplatek jako suvenýr domů. Karlovy Vary jsou slavné nejenom lázněmi a Becherovkou, ale taky průmyslem. Ve městě už víc než 170 let funguje sklárna Moser, která vyrábí nádherné skleněné produkty, sklenice, vázy a další dekorace. Produkty Moser používali císaři ve Vídni, králové v Anglii, šáh v Perzii, sultán v Turecku nebo papež. Podívejte se na ně tady na fotkách nebo se v Karlových Varech běžte podívat do muzea Moser. Kousek za městem se nachází porcelánová firma Thun. Tady zase produkují porcelán, hrnky, talíře, konvice, cukřenky a spoustu dalších výrobků. Thun je nejstarší a největší producent porcelánu v Česku. Udělejte si výlet přímo do továrny. Z Karlových Varů tam jede vlak a na místě vám ukážou, jak se porcelán vyrábí. A jestli se potřebujete víc hýbat, určitě si udělejte výlet na kopce kolem Karlových Varů. Najdete tu například Goethovu vyhlídku, rozhlednu Diana a další místa, odkud budete na město krásně vidět. Ale myslím si, že se zase za pár hodin vrátíte zpátky dolů, protože procházet se po Karlových Varech to je zážitek. Jsem si jistá, že si Karlovy Vary zamilujete. Užijte si výlet.